Takže předposlední domácí zápas, přední kopanina Háje. Salime, vyhráli jsme 5-1, ten zápas skončil naprosto jednoznačným výsledkem, tvoje hodnocení? První poločas výborný, to dokládalo to skore. Druhý poločas, bohužel, někteří hráči trošku vypnuli a nechali soupeře hrát o snížení a jsem byl trošku nespokojený, taky jsem to klukům v kabině řekl, ale tak jako napadám, že jsme to zvládli, protože jsme furt pod tlakem uhelných skladů, tímto zdravím Roberta Hlavicu, že zase furt nic, no tak doufáme, že ten příští týden už uděláme ten poslední krok k tomu našemu většinému cíli, takže já s ukáním v zásadě první poločas výborný, druhý poločas už pod tím dojmem asi toho náskoku 4-0, tak prostě bohužel přišlo polevení, ale potom by se nám to mohlo někdy vymstít, no, takže to jsem jenom kluky na to upozornil, aby příště něco takového jakoby se neopakovalo a já myslím, že ty kluci jsou natolik zkušený a v pohodě, že si to už nějak příště ohlídají, aby se to nestalo. Poločas 4-0, to se nestává úplně často. Jo, co mě to překvapilo, protože poslední utkání nebyly, hlavně ta koncovka nebyla taková, tak dneska to odnesli Háje, no, takže a myslím, že to bylo docela slušný, hezký počasí, diváci určitě byli spokojení, ty góly byly docela pěkný, takže spokojenost. Sajku, děkujem a těšíme se, že za 14 dní v domácím prostředí budeme dělat rozhovor, který bude plný euforie, protože máme 3 zápasy na to, abychom udělali 1 bod, pokud se nepletu. No, tak se na to těším a já myslím, že už teď to dotáhneme, že pak to oslavíme hezky. Takže děkuju a někoho pošlu dalšího. Děkuju. Čau.